Zdravím a pozdravuji, já jsem Dodej a vítám vás u dalšího záznamu ze hry World of Tanks. Tentokrát jsem v lehkém tanku LTTB na mapě letiště a musím říct, že tahle ta mapa nabízí celkem dost počátečních vlastně startovacích pozic pro lehké tanky. Já jsem si vybral tady tuhletu plošinu z toho důvodu, že můžete odchytnout sem tam nějaký těžký tank nebo nějaké pomalé vozidlo, které ještě nestihlo věc nepřátelské základny, jako tamhle Black Prince. Tady jsem si trošku počkal, až mi vlastně nastaví ten horní pancíř. Potom jsem si vlastně vzpomněl, že mám dostatek průbojnosti na to, abych ho dal vlastně zepředu. A pokud vlastně ty těžké tanky nenajdou rychle kryt, tak si je můžete v pohodě rozebrat. Problém je, ten jste taky viděli, nepřátelský komet, takže střední a lehké tanky, které se rychle dostanou na ten kopeček naproti vám, vás prostě hnedka odhalí. Takže je dost tedy výhodné, hlavně na lehkých tancích, mít šestý smysl. Nicméně platí to i obou straně, to, že ten komet vlastně odhalí mě, znamená i to, že já odhalím toho kometa. No, ale zpátky k tomuhletomu vozidlu. Nachází se na 7. úrovni a je u Rusů, což znamená, že se tak nějak snaží kopírovat a napodobovat ty ostatní ruské lehké tanky, co znamená, že se snaží předstírat, že má pancíř. A tak nějak se nesnaží skrývat, že nesklopí dělo, což je podle mě u lehkého tanku celkem nevýhoda. Asi víc než u ostatních tříd. Nicméně to vynahrazuje těmi vlastnostmi, hlavně tedy poškozením a průbojností, což znamená, že si tady můžu rozebírat levého. A on s tím vlastně nemůže nic dělat. V momentě, kdy se otočí na IS-6, mu vlepím já, v momentě, kdy se otočí na mě, mu vlepí IS-6. Teďka jsem si všiml, že vystřelil, levé nabíjí nějakých 10 sekund, já nabíjím 4 něco, takže teoreticky v pohodě bych měl zvládnout dvě střely. Bohužel tahle ta nebyla zrovna nejlépe zamířena a neprobila. Nicméně to nevadí, protože tam máme hromadu dalších cílů, například tuhletu T-34, pardon. Střelil mě sice Tiger a toho jsem si byl trošku vědom, že by mě tam mohl střelit, ale řekl jsem si, že mi to za to možná stojí, abych dorazil tu T-34. A tam vzadu máme jak Tigra, což určitě víte, že je tam prostě časté vlastně místo, kde se schovávají stíhače tanků. Bohužel pro něj, ale jak Tigr je jak Tigr a to hned jen tak neschováte. Tady Tigr naštěstí opakuje tu stejnou chybu jako Léve a nechává mě střílet ho do spodního plátu, což není problém pro mých 170 mm průbojnosti, co si myslím, že na sedmičkový tank je opravdu luxusní. A opravdu, když to porovnáte s ostatními sedmičkovými tanky, tak bych se s vámi skoro hádal, že tenhle ten má z nich všech nejlepší dělo. Pokud tedy nebereme v potaz možnost vyzásobníkovat někomu pozadí. No a zpátky k tomu Jagdtigrovi, ten se tam na neštěstí tak nějak zasekl, že ho v podstatě můžeme hnedka dorazit. Já už se přesouvám na další cíl, tady jsem si vyhledal IS-8 a musím říct, že hra vypadá zatím velmi dobře a toho jsem si ani nevšiml. Vyhráváme 11-7, což většinou už bývá prostě stav, kdy je hra rozhodnuta, jelikož ten tým má celkem výhodu a je velmi těžké se z ní vybojovat. Ovšem tanky nám pomalu, ale jistě začnou padat.
rozhodně pokud tady budu jenom stát a čumět na tu IS-8 a doufat, že umře na stáří. Takže jsem na ní vyjel. Bohužel magický ruský pancíř odrazil, nebo odrazil. On spíš tak nějak absorboval moji střelu. A tady jsem poznal jednu z nevýhod LTTBčka. Sice to, že hrozně pomalu couvá. Naštěstí jsem to tady stihl. Mimochodem, důležitá věc, co mě napadla. Lehké tanky a kamufláž. Tím myslím tu, kterou si můžete vlastně v garáži namalovat na něj. Na ostatních třídách je to celkem kosmetické, ale co se týče lehkých tanků, tak ty, jak jistě víte, mají celkem dobré kamuflážní faktory, takže je celkem užitečné dávat si potom tu kamufláž, i když to stojí celkem dost kreditů sem tam, ale fakt to hodně pomůže, má to celkem velký dopad, co jsem zjistil. Já to tady nemám, protože jsem prostě hrozně chudý člověk, mám 95 tanků v garáži a tak nějak, když si za něho zahraju jednou za týden, tak nemá cenu kupovat týdenní kamufláž. Takže asi tak. Nicméně proti nám zbyl Type 61 a tak jsem se ho vydal hledat, ovšem Type si našel mě. A trefil mě do věže, celkem by mě zajímalo, jak moc by vlastně z toho tanku viděl. Tohle to byla spíš taková střela, že sotva otočil věž a vypálil. Aspoň tak mi to tedy přišlo. A teď jsem se rozhlížel a co nevidím, vidím naše dva jak tygry, jak se na něj přibližují a víceméně ho obklíčili. A já jsem si teď říkal, jsou dvě možnosti, použiju tě jak tygrům, anebo zabiju Artinu. Já jsem se tedy rozhodl, že větší hrozbou je ta Artina, tedy ne pro mě, ale pochopitelně pro ty jak tygry. A tak nějak jsem vložil tu důvěru do nich, že oni budou schopni vyřídit toho Typa. A tady je další zajímavá věc, nikdy nedůvěřujte náhodným spoluhráčům, většinou to nedopadne moc dobře. Jak můžete vidět, první jak tygr padnul, který si tak nějak moc věřil a na toho Typa si tam vjel, což bohužel znamená, že ten druhý tam zůstal sám. A v krátkém souboji s Typem nemá šanci vlastně na malou vzdálenost. Já jsem si tu našel dělostřelectvo a ačkoliv jsem si jistý, že všeobecné mínění o dělostřelcích je spíše negativní, tak všechna čest, snažil se aspoň vyhrát hru a rozhodně nevolil tu modrou volbu vlevo. No a já jsem ho vyřídil přesně v tu dobu, abych stihl pozorovat to, jak náš jak tygr bohužel zemře a nechá mě samotného proti devítkovému střednímu tanku. Mimochodem ještě jedna důležitá věc, na kterou bych chtěl upozornit, a sice to, že vědci mají pravdu v tom, že se hladiny oceánu zvedají, ovšem nemůže za to globální oteplování, ale můžou za to dělostřelectva, protože ten počet artin, které se už šly utopit, je tak obrovský, že vlastně vytlačují tu vodu a následkem toho se prostě zvedají hladiny oceánů. Takže to je jedna z těch věcí, na kterou bych tedy rád upozornil, aby se s tím tedy začalo něco dělat. No, ale zpátky do záznamu, já jsem se tady tak nějak pohodlně usadil a čekal jsem, že ten Type bude pokračovat na naší základnu a by mě vlastně jaksi kdo nutil vjet za ním, protože kdyby začal obsazovat základnu, tak by pochopitelně já bych musel za ním, abych s tím něco udělal. A taky tohleto místo má jednu výhodu, a sice to, že se snažím od něho udržovat vzdálenost. Protože když máte málo životů a stojíte proti nepřátelskému tanku, který má hodně životů, rozhodně chcete udržovat si prostě tu vzdálenost, aby byste si ho stihli nastřílet, než se k vám dostane. Nakonec jsem tedy zjistil, že mě ten Type hledal, objevil se za mnou a epický duel mohl začít. We'll be right back.
nakonec se mi ho tady podařilo dostat na 161 životů. Můj průměrný damage je 180. Takže je celkem velká šance, že ho zabiju na tu jednu ránu. On vyjede, já ho střelím a podprůměr. Zbude mu 14 životů, dodělá si válečníka a vyhraje hru. Takže se z toho tedy nakonec vyklubal takový skrytý fail. Teď by se dalo diskutovat, na čí strach je, protože upřímně nemyslím si, že jsem v té situaci mohl dělat moc tedy dalšího. Snažil jsem se nahnat si vzdálenost, to se mi povedlo. Type tady vystřelil, udělal chybu, tím pádem jsem měl jistotu, že do něj můžu střelit, jinak bych se bál, ještě bych prostě byl opatrnější, kdyby měl nabito, tak by pochopitelně bylo riziko, že mě trefí. Takhle mě minul. Bohužel toto bojiště nebylo zrovna ideální pro mě, jelikož LTTBčko, jak už zmíněno předtím, tak nesklopí dělo a bojovat tady na kopcích není zrovna ideální. Navíc zase couvá pomalu, takže bylo obtížné tady couvat proti tomu typovi. Vidíte, že jak se rozjel z kopce, tak mě dohnal. Naštěstí byl úplně levej a zase mě minul. I když prostě mohl se zastavit, doměřit, vystřelit, v té chvíli se ho ještě nemohl zabít na ránu. Tady už ano, tady zase udělal chybu on, že si nevím, co myslel, prostě vyjel. Teoreticky tady jsem ho měl zabít, dal jsem celkem velký podprůměr, ale tak už to někdy chodí. Po bitvě jsem pochopitelně šel konzultovat výkon s Max Paynem a Messinátorem a chvilku jsme se o tom bavili a Messinátor to nakonec uzavřel slovy, když už hráč nemůže, Wargaming pomůže. No a touhletou bombou pro dnešek raději skončíme. Přeji vám více štěstí, než jsem měl já a snad se uvidíme zase příště.